Čau lidi, já jsem tady Markus TV, se mnou je tu Kuba. a dneska jsme si pro vás připravili hru jménem Roblox a já budu hrát za vězně a Kuba bude hrát za Poldej. Takže Jestli se vám to bude líbit, tak napište dolů do popisku něco, aby jsme... do komentářů, aby jsme něco pokračovat. natočili, protože já nevím, co se vám líbí a chci, abych jsem to věděl, protože... A dáme vám výběr ještě víc her. A on tamhle zrovna pouští, takže vám ukážu, jak se uteče z věznice, což je úplně super. Jo, vidíte, takže on má keycard a tím může otevírat tyhle dveře. Tak, pak si vezmeš zbraně, zabiješ ho a ty budeš mít keycard. No, ne. Když zabiješ z vězně, tak z něj nic nevypadne, když něco bude mít. Jo. A my, jak teďka utíkáme, tak se staneme kriminálníkem. Což znamená, že... Protože jsem vzal nic. A to kriminálníkem znamená, že prostě utečem. To vám za chvíli ukážu, jak zemřít, abyste se dostali na tu základnu. Až se vám dole ukáže, vidíte to you have escaped the prison, no a prostě tohle dáte reset character, reset a takhle jakoby zemřete a spawnete se na tom místě, kde jsou ty kriminálníci. A za to, co nám udělali, se vrátíme do věznice a pěkně jim dáme na zadek. Tak. Já až si tady naberu zbraně, tak to stopnu, ať nemusíte se dívat. Jo, a ještě to, že nemůžu jezdit autem, protože to jde jenom na počítači. Běž dovnitř, běž dovnitř. Nalevo jsou nějaký tlačítka. Já vím, tím zabírám. Tak, já teďka v věznici, takže Čau. takže A za chvíli se uvidíme. Tak, jsem zpátky a tady nás přesto pustil nějaký stojní. A bychom se měli dostat do té věznice. Tak. To tam je žebří. Ale si vezmeme a já to pak předám Kubovi, až bude nějak 7 minut. A můžeme jít teda. Teď jsem narazil. Jo, a videa budou po 15 minutách, protože to je omezený, nevím proč. Mně to vadí teda jako. A teďka jdeme do věznice. Můžeme vidět americkou vlajku. A omlouvám se, že tam je tma, protože u nich je večer. Ano, přesně tak. Skočíme dolů.
už za chvíli budou zase ráno. A tady ještě teda nožík. A jestli mluvím potichu, tak si to dejte na... Protože kvůli tomu aplikaci, díky kterým můžete natáčet tablet. Kdyby chtěl někdo natáčet, tak se to jmenuje Mobizen. Tady můžeme vidět, že tady chodí bez ruky a tamhle máš brokovnic, takže jako... A už je A ráno. už je ráno a fakt mi napište, co by jsem měl, protože Třeba a tak dále. no třeba Teda Freddy. Clash Royale. Tady je další kriminální, což je super. A tamhle ten. Má kartičku. Já mám radši v ruce tu brokovnici, kdyby na mě chtěl někdo zaútočit. A máš tam i sampík, ne? to je AK-47. Aha. Tak, já to teď asi předám Kubovi. Viděli jste, jak se prostě týká. A to Kuba bude policajt. Tak uvidíme, jak se mu bude dařit. Tak, jsme zpátky a dáme tam poldy. A Kuba přebírá teda tablet. A Jdeme to. Kuba má teda taser, M9 a pouta. A když zabijete kriminálníka, tak se vrátí zpátky na tu základnu. Takže ho musíte zatknout. Teďka Kuba bohužel není vidět. Nevím proč. Pozor! A teďka Kubu zabil tenhle ten kriminálník. Je Kubo, co jsi to tam dal? To radši zavřu, ať na to nemačkáš. Ne, nic nedělej. Tak. Takový srdečku. Taser jako... Teďka takhle Kubání málem taseru, nevadí. A můžeš si takhle nabíjet, že zmáčknete, kde je to 1:1, třeba teďka. A teďka jako napadli tu, když si berou ty zbraně, ho napadli. A Kuba se tady bude furt spawnovat, dokud teda jako nezemře. Víš dopředu. A vidíte, když vstoupíte na ty modrý políčka Ježišimaria. vězněm, tak budete pak policajt. Nechápu jak, ale funguje to i u kriminálníků. Tady můžete sledovat kamery, ale to jde jenom bohužel na počítači. Takže to mi vadí. Já už jsem to udělal, ale no, ani ničemu to moc jako nevadí. Jak Kuba tam lognul v televizi. A Kuba teďka televize. No. Taser? Pozor, jdu taser. Fakt mi napište, co mám natočit, protože já fakt nevím, co mám natočit. Já nevím, co se vám fakt líbí, prostě musíte něco natočit. Kdo pak na mě střílí taserem? Kdo pak na mě střílí taserem?
ukážu všichni. Takže, a pozor, toho musíš to. Nemáš to nabitý. Nabít. Jak to, že to nemám nabitý? Když ty si to nabiješ a pak to vystřelíš. Radši si vezmu karo. No, takže Asi za chvíli ve 14 minut končíme, což je za 3,5 minuty. A musíte prostě mi něco fakt napsat do komentářů. A dejte. Já bych rád natáčel na počítač, ale nevím, jak se na něj natáčí. Tak jestli byste mi napsali, jak se natáčí na počítač. Protože já bych tam natáčel třeba Roblox a takovýhle věci. A Roblox na počítači je o hodně lepší. M9 a jdeme střílet. Musíš střílet na něj. Ale on je asi bagnutej. Běž na to. Běž na oběd. Ty krása, za tebou 2 kriminálníci. To je hrozný. Musíš jít ven. Tam musíš jít. Počkej, já si vezmu M9. Nabiju. Jdi doleva. Musíš jít doleva. A doleva. A tam úplně na konci je oběd. Tak Parkour. a jestli chcete další video, tak mi napište, dejte like, Oběd. a komentář, Oběd. či odběr. Jak se bere... Jak se bere oběd? My za minutu budeme muset končit. Já Už ho něco máš. A teďka musíš jenom. Jenom něco zkusit. Jo, a ještě tady je jeden únik. Tudy. Což je teda jako. A tamhle, ta díra, to jde jenom prolíst na počítači. Když dáte C, tak se to dá prolíst na počítači. A my za půl minuty budeme asi končit. Takže se s váma loučíme. Počkej. Ještě zkusím taserem někoho mlátit. No vlastně něčím jiným. No, tak Kubo, už to asi vypnel. Tak čau. Markus a Kubus se s váma loučí. Markus a Kuba se s váma loučej. Dejte like, odběr či komentář. Napište mi teda, jakou hru mám natáčet. Tak ahoj. A tak ahoj.